Nějaký... Teď si nespomenu. To říct český. Druhá otázka. Znáte v Olomouci sport, který provozují lidé s handicapem? Já jsem z Olomouce. Znáte nějakého handicapovaného sportovce v Olomouci? Ne. Co by se dalo v Olomouci zlepšit pro osoby s handicapem? Cokoliv. Já nejsem z Olomouce, takže nevím, co tady máte, co tady nemáte. Děkuji. No, není zač. Dobře. Co je to handicap? No to je postižení lidí, dětí. Znáte v Olomouci sport, který provozují lidé s handicapem? Ano, základní škola pro neslyšící. Tady v Olomouci mají atlety dobrý, to vím. Znáte nějakého handicapovaného sportovce v Olomouci? Ne, sportovce ne. Co by se dalo v Olomouci zlepšit pro osoby s handicapem? No, to nevím, my nejsme z Olomouce, takže to asi vám nemůžu říct na to. Jmenuji se Marina Vrátilová a potřebujeme se... A už se ptejte, děvčata. Co je to handicap? No handicap je nějaký postižení, který prostě oproti jiné většinové společnosti toho člověka nějakým způsobem omezuje. Může to být mentální handicap, může to být fyzický, tělesný handicap, může to být cokoliv. Ale může to být i třeba, že se neumí chovat. To je taky handicap dětí, jo? No, Znáte v Olomouci sport, který provozují lidé s handicapem? Ano, znám. Znáte nějakého handicapovaného sportovce v Olomouci? V Olomouci ne. Co by se dalo v Olomouci zlepšit pro osoby s handicapem? To netuším, to musí se tím zabývat odborníci. Moc děkuji. děkujem. Ti, kteří tomu rozumí. Handicap je nějaký nedostatek, když má někdo nějaký nedostatek. Znáte v Olomouci sport, který provozují lidé s handicapem? Samozřejmě, oni hrají hokej, ti handicapovaní, košikovou hrají, spoustu sportu, lehkou atletiku dělají. Znáte nějakého handicapovaného sportovce v Olomouci? To neznám, osobně ne. Co by se dalo v Olomouci zlepšit pro osoby s handicapem? Tak určitě vytvořit nějaké sportoviště další, aby mohli, protože oni na některé věci potřebují speciální zařízení, nemůžou sportovat na normálních stadionech nebo tak to určitě by se dalo udělat. Děkuji. Nemáte záž děcka. Naschle.